Srimad Bhagavatam, 7th Canto, Chapter 9. Prahlad pacifies the Lord with prayers. Text 42. Čteme ze Srimad Bhagavatamu, zpěv 7. kapitola 9. Prahlad uklidňuje Pána modlitbami, sloka 42. Translation. O my Lord, O Supreme Personality of Godhead, original spiritual master of the entire world, what is the difficulty for you, who manage the affairs of the universe, in delivering the fallen souls engaged in your devotional service? You are the friend of all suffering humanity, and for great personalities it is necessary to show mercy to the foolish. Therefore I think that you will show your causeless mercy to persons like us who engage in your service. Překlad. O můj Pane, nejvyšší osobnosti božství, původní duchovní mistře celého světa. Jak by pro tebe, který řídíš dění ve vesmíru, mohlo být těžké vysvobodit pokleslé duše, jež se ti snaží oddaně sloužit? Jsi přítelem celého trpícího lidstva a vznešené osobnosti musí projevovat milost hlupákům. Proto předpokládám, že jistě projevíš svou bezpříčinnou milost lidem, jako jsme my, kteří ti slouží. Report by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Here the words Priya Janan Anusevatam Naha indicate that the Lord, the Supreme Personality of Godhead, is very favorable to devotees who act according to the instructions of His own pure devotee. Slovo Priya Janan Anusevatam Naha zde vyjadřují, že svrchovaný Pán, nejvyšší osobnost božství, je velmi příznivě nakloněn oddaným, kteří jednají podle pokynů jeho čistého oddaného. In other words, one must become the servant of the servant of the servant of the Lord. Jinými slovy, je třeba se stát služebníkem služebníka Pánova služebníka. If one wants to become the servant of the Lord directly, this is not as fruitful as engaging in the service of the Lord's servant. Stát se služebníkem Pána přímo není tak účinné jako sloužit Pánovu služebníku. This is the direction of Sri Chaitanya Mahaprabhu, who shows us the way to become Gopi Bhartu Parakamalayor Dasa Das Anudasaha. To je pokyn Sri Chaitanya Mahaprabhu, který nám ukazuje, jak být Gopi Bhartur Padakamalayur Dasa Das Anudasa. One should not be proud of becoming directly the servant of the Supreme Personality of Godhead. Nikdo by neměl být pyšný na to, že se stal přímým služebníkem nejvyšší osobnosti božství. Rather, one must seek a pure devotee, a servant of the Lord, and engage oneself in the service of such a servant. Raději bychom měli vyhledat čistého oddaného služebníka Pána a sloužit jemu. The more one becomes the servant of the servant, the more one becomes perfect in devotional service. Čím více se člověk stává služebníkem služebníka, tím je v oddané službě dokonalejší. This is also the injunction of Bhagavad Gita, evam parampara praptam imam rajarshayo vidu. To je také pokyn Bhagavad Gita, evam parampara praptam imam rajarshayo vidu. One can understand the science of the Supreme Personality of Godhead simply by the parampara system. Porozumět vědě o nejvyšší osobnosti božství lze pouze prostřednictvím systému parampara. In this regard, Srila Narottam Das Thakur says, Tandera charana sevi bhakta sanevas, let me serve the lotus feet of the devotees of the Lord and let me live with devotees. Srila Narottam Das Thakur v této souvislosti říká, chci sloužit lotosovým nohám oddaných Pána a žít s oddanými. Janame hoy eya vilash. Following Narottam Das Thakur, one should aspire to be a servant of the Lord's servant life after life. Po vzoru Narottam Das Thakura bychom měli usilovat o to, abychom život za životem byli služebníky Pánových služebníků. Srila Bhaktivinoda Thakur also sings Tumita Thakur Tomara Kukur Balia Janaha More. O my Lord, O Vaishnava, please consider me your dog. A Srila Bhaktivinoda Thakur zpívá, o můj Pane, o Vaishnava, prosím, považuj mě za svého psa. One must become the dog of a Vaishnava, a pure devotee, for a pure devotee can deliver Krishna without difficulty. Je třeba se stát psem Vaishnavy, čistého oddaného, nebo čistý oddaný nám bez potíží dokáže předat Krishnu. Krishna say tomar, Krishna dite par. Krishna is the property of his pure devotee, and if we take shelter of a pure devotee, he can deliver Krishna very easily. Krishna je majetkem svého čistého oddaného a pokud se k čistému oddanému uchýlíme, může nám Krishnu velice snadno dát. Prahlada wants to engage in the service of a devotee and therefore he prays to Krishna, my dear Lord, kindly give me the shelter of your very dear devotee so that I may engage in his service and you may then be pleased. Prahlad chce sloužit oddanému a proto se modlí ke Kršnovi. Můj milý Pane, prosím,
Poskytni mi útočiště u tvého drahého oddaného, abych mu mohl sloužit a tak tě potěšit. Mad bhakta puja bhyadika, Bhagavatam 19:21. The Lord says, engaging in my service of devotional of my devotee is better than trying to engage in my devotional service. Pán říká v Bhagavatamu 11:19-21. Sloužit mému oddanému je lepší, než se snažit o oddanou službu mě. Another significant point in this verse is that by devotional service, Prahlad Maharaj does not want to benefit alone. Dalším významným sdělením tohoto verše je, že Prahlad Maharaj nechce mít z oddané služby prospěch sám. Rather, he prays to the Lord that all of us fallen souls in this material world may, by the grace of the Lord, engage in the service of his servant and thus be delivered. Ale modlí se, abychom my všichni pokleslé duše v tomto hmotném světě mohli milosti Pána sloužit jeho služebníkovi a tak být vysvobozeni. The grace of the Lord is not at all difficult for the Lord to bestow, and thus Prahlad Maharaj wants to save the whole world by spreading Krishna consciousness. Pro Pána není nic těžkého udělit svou milost a Prahlad Maharaj tedy chce zachránit celý svět šířením vědomí Kršny. Konvatrte kilo guru, Bhagavan prayasa, utaranesya bhava sambhava lopaheto, mudheshu vai mahadanugraha arta bandho, kim tena te priyajanan anusevatam na. So, the main point here is to become the servant of Krishna. Takže hlavní bod tohoto verše je stát se služebníkem služebníka Pánova Kršnova služebníka. And this is more pleasing to Krishna. A to Kršnu těší víc? For several reasons. Z několika důvodů. One reason is that it means that the devotee is becoming very humble and he appreciates the other devotees. Jeden z důvodů je, že oddaný se stává velice pokorným a oceňuje ty ostatní oddané. And because pride is such a terrible thing, this show of pridelessness is pleasing to the Lord. Protože pýcha je tak hrozná věc, tak když ukazujeme, že jsme zbaveni pýchy, tak to Kršnu těší. Plus, the Lord wants to help his other devotees in their service, so in this way, by the devotee becoming a servant of other devotees, then this way the Lord assists his other devotees. A navíc Kršna chce pomoct svým oddaným, proto když jeden oddaný slouží druhému oddanému, tak to takhle je pomoc od Kršny tomu oddanému v jeho službě. And actually it will be easier for the devotee to serve another devotee than to serve the Lord directly. A navíc je to snazší, aby jeden oddaný sloužil druhému oddanému, než k Pánovi přímo. Because serving the Lord directly, one has to be very expert. Protože aby jsme sloužili Pánovi přímo, musíme být velice expertní. What if he makes a mistake? Co když uděláme chybu? What if you're bringing the Supreme Personality of Godhead, his plate, and you don't know how to do it properly? To je jako když třeba bychom měli přinést Kršnu jeho talíř a nevíme, jak to správně udělat. Maybe it's not properly clean or something like that. Třeba nemusí být správně čistý nebo něco takového. So that's a great offense. To je velký přestupek. That's why Radha Krishna deity worship is not recommended for the beginning. Proto není uctívání Radhy a Kršny doporučeno na začátek. Because in worshiping Radha Krishna, offenses are very serious. Protože v uctívání Radha Kršny jsou přestupky velice vážné. But because Lord Chaitanya is the servant of the servant of the servant of Krishna, he's more tolerant. Ale protože Pán Chaitanya je služebníkem služebníka Kršny, tak on je schovývavější. And even still more tolerant is the servant of Lord Chaitanya. Ještě tolerantnější je služebníka Pána Chaitanya. That doesn't mean that one should become careless, thinking that, well, I'm just serving the servant of Krishna, so it doesn't matter if I do it nicely. To neznamená, ale že bychom se měli stát nezodpovědní a mysleli si, že když sloužím služebníka, takže to nemusím dělat pěkně. We should still be very careful.
but inevitably there may be some flaws in our performance. Přesto bychom měli být velice opatrní, ale nevyhnutelně se dopustíme nějakých nedostatků v naší službě. Lord Chaitanya doesn't take any offenses. Pán Chaitanya za to nebere, jako nepřijímá ty naše přestupky. Another practical point is that the Lord is a good manager. Další praktický bod je, že Pán je dobrý manažer. He knows how to delegate well. Ví, jak dobře delegovat služby. So if everyone's running to him, imagine millions and millions of devotees all running to him to ask what they should do at every moment. A představte si, že miliony a miliony oddaných v každém okamžiku běží za Kršnou a ptají se, co mají dělat. It's not a very practical program. To není moc praktický program. Everyone's knocking on the door. What should I do now? Každý den klepe na dveře a co mám teď dělat? Krishna wants to dance with the gopis. He doesn't want to have to be asked every question. A Krishna chce tančit s gopima, on nechce, aby se ho každý ptal na každou maličkost. On one side. Na jedné straně. Of course, Krishna is not like us. He can dance with the gopis and at the same time he can take care of all the other necessities. Samozřejmě Krishna není jako my, Krishna může tancovat s gopimi a ještě se v tu samou chvíli starat o všechny ty důležité ostatní věci. Go loka evanis nivisik ilak mabuto. Yes, he's enjoying in Goloka and he can also expand himself to take care of all the other affairs. A Krishna si užívá v Goloce Vrindávaně, ale přesto se expanduje, aby se staral o všechny ostatní záležitosti. But still, it is practical to designate or delegate the service of engaging other devotees to some of his representatives. Ale přesto je praktické delegovat někomu tu službu, zaměstnávat jeho oddané někomu jinému. And actually the devotees enjoy this. A ve skutečnosti oddaný to dělá radost. And devotee enjoys engaging other devotees in devotional service. Oddaný má radost toho, když může zaměstnávat ostatní oddané v oddané službě. And the devotee of such a devotee enjoys being engaged by that devotee. A oddaný takového oddaného má radost toho, že může být zaměstnán takovým oddaným. And the effect is that everyone gets Krishna directly. A výsledkem je, že každý dostane přímo Kršnu. Because Krishna is purchased by the pure devotee. Protože Kršnu je možné koupit si. Čistý oddan si může Kršnu koupit. Krishna Saitamar, Krishna Ditipar. Yes. Krishna is yours and you can give him to others. Ano, Kršna je tvůj a ty ho můžeš dát ostatním. It's like there are some of these multi-level marketing. Jako například existuje multi-level marketing. You have Amway here? Yeah, we have. Yeah, Amway. So they start and they only have certain representatives who can give out Amway. Jako ten systém funguje tak, že třeba je systém Amway a oni začínají tak, že mají jenom určité zástupce, kteří můžou takhle rozprodávat ten systém. And then they all take care of their people that they're training up. A oni se pak starají o ty lidi, kteří získali a trénují je. And then they distribute. A oni pak rozdávají. So starting at the top with one, then it branches out into many. A když takhle to začíná od jednoho, tak se to rozvětvuje do mnoha. Of course, the problem with their product is not perfect. Problém je s jejich produktem, že jejich produkt není dokonalý. But the product of Krishna Bhakti is perfect. Ale výrobek Krishna Bhakti je dokonalý. So when you distribute that, then you get unlimited happiness. A když rozdáváte tohle, tak získáte nekonečné štěstí. The more you distribute, the more transcendental knowledge and bliss you get. Čím více budete rozdávat, tím víc transcendentálního poznání a blaženosti získáte. In the material world, when they do multi-level marketing, they like to get profit, adoration, and distinction. A když v hmotném světě dělají multilevel marketing, tak chtějí z toho mít nějaký výtěžek a nějakou úctu a nějaký obdiv. But a devotee gets eternity, knowledge and bliss. Ale oddaný získá věčnost, poznání a blaženost. And their profit and their adoration and their distinction are all false anyway. A jejich výtěžek, jejich oslavování a jejich výjimečnost jsou stejně falešní. Profit means you're stealing from somebody else. Ale jejich výtěžek znamená, že od někoho kradete. Adoration means the adoration of fools.
A úcta nebo ocení je ocení hlupáku. And distinction is, the Bhagavatam describes that persons who are against Krishna, who are not devotees of Krishna, they are praised by dogs, hogs, camels and asses. A výjimečnost Bhagavatam to popisuje, že osoby, které jsou oslavováni těmi, kteří neúctívají Kršnu, jsou oslavováni velbloudy, psy, prasaty a osly. So is it a great distinction to be honored by dogs and hogs? Je to opravdu výjimečnost, když vás uctívají psy a prasata. Sometimes you see the most abominable person and he has 3 or 4 dogs with him. Někdy vidíte nějakou úplně odpornou osobu, okolo sebe má 3-4 psy. Dirty, filthy, street person. Oni jsou takový špinaví a smrdí a žijou na ulici. He's walking and he has his dog, and his dogs they love him very much. A on má tam ty své psy a ty psy ty ho milují. So do you think, well, maybe he's a great personality? Tak si můžete myslet, no možná je to velká osobnost. The dogs really like him? Ty psy ho fakt mají rádi. No, he's not. On není. So this is the system that Krishna has established for giving himself. To je systém, který Krishna ustanovil, aby mohl dát sám sebe. This is called parampara. Nazývá se parampara. Evam parampara praptam. He doesn't give himself through, like Walmart or something like that. Walmart? You don't have Walmart. Tesco. Yeah, he doesn't give himself through Tesco. A Krishna se nerozdává skrze Tesco. He's not available. If you want to get Krishna, you have to go directly to Krishna's devotee. Není v Tesku dostupný, musíte jít přímo za Krishnovými oddanými. You can't get Krishna from a scholar or from a yogi. Nemůžete získat Krishnu ani od učence, ani od yogího. Or a karmi. Nebo od karmího. Have to get Krishna from a bhakta. Musíte získat Krishnu od bhakty. But there are many bhaktas. Ale je hodně bhaktů. And so they can give out Krishna. They're given that special empowerment. A oni můžou dávat Kršnu, oni jsou takhle zmocnění. That's a big word these days, empowerment. Což je dneska velký slovo, zmocnění. Amongst, you're supposed to become empowered. A když jako vás má někdo zmocnit. And they like to think of becoming empowered by some impersonal force. Což většina lidí má rádi, protože si pod tím představí, že vás zmocní nějaká neosobní síla. Or some unseen celestials. Nebo nějaký neviditelní nebešťané. But we want to get empowered by Krishna. Ale my chceme být zmocnění Kršnou. Krishna Shakti Vina Nahi Tara Pravartana. That unless one is empowered by Krishna, he will not be successful in preaching. A že dokud nás Kršna nezmocní, tak nebudeme úspěšní v našem kázání. Or especially, he will not be successful in spreading Krishna consciousness all over the world. Zejména nebude úspěšný v tom, aby mohl rozšířit vědomí Kršny po celém světě. Therefore, we can understand that Srila Prabhupada was empowered by Krishna. Proto můžeme pochopit, že Srila Prabhupada byl velice zmocněný Kršnou. It's obvious. To je Otherwise, how could he have spread Krishna consciousness all over the world? Jinak jak by mohl po celém světě rozšířit vědomí Kršny. And similarly, we can understand that ISKCON is empowered by Krishna. A podobně můžeme chápat, že ISKCON je zmocněn Kršnou. Otherwise, how is it that ISKCON is spreading Krishna consciousness all over the world? Jinak jak by bylo možné, aby ISKCON rozšiřoval vědomí Kršny po celém světě? It's like every day, so many thousands and thousands of books about Krishna are being distributed. Jako každý den jsou tisíce a tisíce knih o Kršnovi rozdávány. How is that happening? Jak je to možné? It's because Krishna Shakti, the energy of Krishna is being given. Protože Kršna dal svou šakti. It's like last few days we had several programs and we see people are chanting and dancing and taking prasadam and becoming attracted to Krishna.
Jako několik posledních dnů jsme měli programy a tam vidíme, jak lidi tancují, zpívají a přijímají prasádam, jak získají tímhle způsobem Kršnu. That's giving Krishna consciousness to others. To znamená rozdávání vědomí Kršny ostatním. That means the devotees are being empowered to do that. To znamená, že oddaní jsou takto zmocněni, aby to udělali. Every day, right, at our restaurants here in Prague, hundreds of people are taking big amounts of prasadam. Každý den v našich restauracích lidi tady přijímají velké množství prasádam na talíři. And then they're giving money so that more people can take prasadam afterwards. A dávají za to lakšmi, aby mohli víc lidí přijít a vzít za to prasádam. Just by taking prasadam, they're becoming devotees. A jenom tím, že přijímají prasádam, tak se z nich stávají oddaní. There was one devotee who was attending a university in America. Byl jeden oddaný, který chodil na vysokou školu v Americe. And he was organizing the experimental college, they called it, or external college. A on organizoval takzvanou experimentální vysokou školu, to je taková jako externí. That means that they invite other speakers, not the ones that are officially organized by the university, but other speakers to come and give classes. Což znamená, že on pozývá různý přednášející, ne ty, kteří jsou zaměstnáni v té univerzitě, ale nějaký externí, aby tam dávali přednášky. So he had hundreds of speakers coming, and one of the classes was a devotee giving a class on, transcendental vegetarian cooking. A měl tam stovky přednášejících a jeden z těch přednášejících byl oddaný, který přednášel o transcendentálním vegetariánském vaření. So this student who was organizing these courses, he also attended the class on vegetarian cooking because at the end of the class they would serve a big feast each time. A ten student, který to všechno organizoval, taky jako pokaždý byl na té přednášce o tom vaření, protože na konci se tam vždycky rozdával feast. He purposely timed it to miss everything except the eating part. A on to přesně načasoval tak, že chyběl na všecko, jen ne na tu čas, kdy se jedlo. So he did this because it was good food and it was free. So he did this for 4 years straight. A on to dělal 4 roky jako v kuse, protože to bylo dobré jídlo a tak se mu to líbilo. A bylo to zadarmo. Then he graduated and he went to some other country traveling. A on pak vyšel tu vysokou školu a šel někam cestovat do jiných zemí. But his mind kept saying, well, I better go get some prasadam. A ve svým mysli pořád myslel, jako měl bych jít někam a nějaký prasádam dostat. So he came to the temple and he took prasadam. Tak přišel do templu a tam si vzal prasádam. And he tried to leave again. Tak se zase pokusil opustit jako. He stayed away and then he just couldn't stay away, so he had to become a devotee. Tak ale on zase tam nemohl zůstat, protože mu chybělo prasádam, tak se vrátil a stal se z něj oddaný. He didn't think that he didn't listen to any of the philosophy. On neslyšel nic z naší filozofie. And he more or less had blocked out everything except he liked the food. A všechno ostatní jako vyčlenil, kromě toho, že měl rád naše jídlo. But he had to become a devotee. A prostě se z něj musel stát oddaný. That shows the power of prasadam. To ukazuje na sílu prasádam. Are there any questions on this? Mají nějakou otázku? First. Is there anyone who wants to be directly servant of Krishna? Je tady někdo, kdo chce být přímým služebníkem Kršny? Because if you want to be directly, it means you don't want to be the servant of Radharani. A protože když chcete být přímo služebník Kršny, znamená to, že nechcete být služebník Radharani. Or you don't want to be the servant of Radharani's assistants, the Sakis. Nechcete být služebníkem Radharaniných služebnic Saki? No, better to be the servant of Radharani, her Sakis, than the Goswamis, than Jagannath Das Babaji, than Gorky Shordas. No, it's better to be the servant of Krishna's servants. Je lepší být služebníkem služebníka, nejdřív Radharani, potom jejich Saki, potom 6 Goswami, pak Jagannath Das Babaji, Bhaktivinoda Thakura a další. That way you get personal tutelage. They're personally guiding you. A takto oni vás osobně vychovávají. We may think, no, but I don't want anyone in between. They're interfering with my relationship with Krishna. Ale my můžeme říct, no, ale já nechci mezi sebou a Kršnou někoho mít, oni do toho zasahují. It's like if you have bad eyesight
you put glasses on so you can see the object. To je jako když máte špatné oči a dáte si na nos brýle, abyste viděli ten objekt. The glasses help you to have a better relationship with the object. Ty brýle vám pomáhají, abyste se mohli lépe vztahovat k té věci. They bring it closer. A přinášejí blíž. They're not in interference. Oni nejsou nějakým rozruchem. Because the spiritual master is very, very merciful and he's always willing to bring the disciple closer to Krishna. Protože duchovní mistr je velice, velice milostivý a vždy se snaží, aby přivedl svého žáka blíž ke Krishnovi. And they're in the mood, for example, Radharani, she's always going to Krishna saying, oh, look at this devotee, he's better than me, you have to accept him. A Radharani je vždy v této náladě třeba, že podívej se na tohle odaného, on je mnohem lepší než já, ty ho musíš přijmout. Then Krishna accepts. A pak ho Krishna přijme. Any questions? Nějaké otázky tady? Yes. Jsem se dozvěděl, že Šrimati Radharani nepřijme službu od nikoho, kdo nemá doporučení od Pána Nityanandy. I've heard that Srimati Radharani doesn't accept anyone's service who is not recommended by Lord Nityananda. Ještě jsem mnou. Well, yeah, that's the point, that she accepts when they're recommended by their spiritual master. A to je ten bod, že Radharani přijímá tu službu, když oni jsou doporučeni jejich duchovním mistrem. Prabhupada said, I'm always praying to the previous acharyas that your service, my disciple's service will be accepted. A Prabhupada vždycky říkal, že se modlí k minulým acharyům, aby služba jeho žáků byla přijatá těmi minulými acharyy. It's like going into a court of law without a lawyer. To je jako když jdete k soudu a nemáte s sebou právníka. So the lawyer says, all right, so who's your attorney? Takže se ten soudce zeptá, OK, kdo je vaším zástupcem? He says, no, I'll defend myself. A vy řeknete, I'll represent myself. já se budu obraňovat sám, já se budu zastupovat. He said, okay, so where's the papers that you were supposed to file? Takže se zeptají, kde máte ty papíry, které jste měli přinést? Your Honor, I didn't know. A vaše výsosti, já jsem to nevěděl. All right, guilty. Okay, Next okay. one. Vinen, další. You didn't know. Vy jste to nevěděli. You're supposed to know. That's the point. If you're representing yourself, you're supposed to know. Ale ten bod je, že když jste teda zastupujete sami, tak to měli vědět. Whereas if you'd been a little humble and taken the lawyer, he would know, he would file all the papers for you. Ale kdybyste byli trošku pokorní a vzali si toho právníka, tak on by všechny ty papíry přinesl. Everyone knows if you go to court, it's very dangerous to represent yourself. A každý to ví, když jdete k soudu, tak je velice těžký se obraňovat sám. You don't just need a lawyer, you need a very good lawyer. Vy nepotřebujete jenom právníka, potřebujete velice dobrýho právníka. Well, similarly, we need very, very advanced spiritual master. Podobně potřebujeme velice, velice pokročilého duchovního mistra. Who will represent our case, because actually our situation is we're not qualified. Aby zastupoval náš případ, protože naše situace je, že my opravdu nejsme kvalifikovaní. We're full of faults. Jsme plní chyb. So the lawyer has to be really expert. Takže ten právník musí být opravdový expert. This person, I know that it may externally seem that he has so many faults. A on musí říct, jako já znám tuhle osobu, on to může navenek vypadat, že má tolik chyb. But please overlook, my Lord, please overlook all these seeming faults. Ale můj drahý pane, prosím přehlédni tyto vypadající pochyby. I know he doesn't control his mind. Já vím, že neovládá svůj mysl. I know he sleeps too much. Vím, že taky trošku moc spí. He eats too much. Přejídá se. I know he doesn't keep clean enough. A taky se neudržuje zrovna moc čistý. I know he's always wasting his time on nonsense things. A furt plýtvá časem na nesmyslné věci. But he distributed some books. Ale rozdal nějaké knížky. He's chanting Hare Krishna. Zpívá Hare Krishna. So please accept him. Tak prosím, přijmi ho. And then the spiritual master bows before, and then he appeals to his spiritual master, who's even a better lawyer. A pak se ten duchovní mistr pokloní a ještě se modlí ke svému duchovnímu mistrovi, který je ještě lepší právník. He presents the case and he says, will you please ask the mercy for my disciples? A poprosí ho, prosím, vymodlil by si milost pro mé žáky. I cannot approach the higher authorities, but if you approach, then they'll accept. Já nemůžu přijít k těm vyšším autoritám, ale když ty přijdeš, tak oni tě přijmou. So then the grand spiritual master, he says, yes, all right, I'll represent them.
Takže ten duchovní mistr jejich duchovního mistra taky přijme a já budu zastupovat. He says, my disciple, he has a request that his disciples be accepted by your lordship. A řekne, můj žák má několik žáků a žádá tě, jestli by si je nemohl přijmout, můj drahý. This way, he requests his spiritual master to make the request, and it goes up like this. A tak to požádá svého duchovního mistra, aby udělal tu žádost a takhle se to pokračuje dál. And then it comes down also from spiritual master to spiritual. A pak to zase takhle sestupuje od duchovního mistra k duchovnímu mistru. This is a very nice system. Je to moc pěkný Everyone gets involved in giving the mercy, giving the compassion, and getting the mercy also. Každý je takto zaměstnání v získávání milosti a v získávání soucitu a také rozdávání soucitu. So you get Krishna's mercy going up and coming down. Takže získáváte Krishnovu milost, která jde nahoru a ještě dolů. Isn't that nice? Yes, it's very nice. In other words, you're getting mercy from Krishna to be able to give it to others. Jinými slovy, dostáváte milost od Krishna, abyste byli schopni dát dalším. And then on behalf of the others, you're begging for Krishna's mercy. A potom jako v Krishnovu jménu modlíte se o milost ostatních. So, very good system. To je velice dobrý systém. The Mayavadis, they don't believe in any of these. No guru, no Krishna, everything is one. Majavády nevěří v takovýhle princip. No devotee, no guru and no Krishna. Žádný jodaný, žádný guru, žádný Krishna. It's all one. Je to všechno jedno. Ekatva. So, yes. Kaivalyam narakayati, but the devotee says this oneness is hellish. Ale odaný říká, že tato jednota je pekelná. No relationships, no love. Žádný vztahy, žádná láska. No personality, no service. Žádná osobnost, žádná služba. No music, no variety. Žádná hudba, žádná různorodost. They just want to make everything null and void. Oni všechno chtějí vynulovat a udělat z toho vzduchoprázdno. So, not like that. Tak to nechce. Any other? Ještě je otázka. Okay, thank you very much. Srimad Bhagavatam ki jai.